Tady z toho místa je hrozně daleko vidět, když je dobrý počasí. Dokonce jsme tady měli jeden čas takový kámen, na který jsme měli vyznačeno, kterým směrem je New York, kterým směrem je Londýn. Já si na tohle místo vždycky vzpomenu, když jsem někde v zahraničí. To pro mě znamená takovou kotvu, takový místo, na který vždycky si vzpomínám, co to znamená být blízko domova. Tak je to tady, těch dvou lip, na téhle lavičce. Pro lidi TOP 09 u nás v Litomyšli to vnímají jako určitou alternativu a naději, že se politika změní. Taková ta deka, deprese z té politické situace v celé republiky, tak ta tady leží. Tak svou okolností dáme, to je náš děda s tou pilou. Dědo, ahoj! Potěšující na tom je, že žádný z našich předků nezbankrotoval, neprohrál v kartách ani grunt, ani les. Takže byli to zodpovědní předci a některý předci měli 8 dětí třeba. No. Takže máme na co navazovat. No. Když je doma, tak určitě pomáhá. A když to zní tak jako trošku jako kliše, ale je to tak, protože když přijede domů, tak holky na něho skočí a já je nevidím. Tento strom jsem sázel, když mi bylo zhruba 14 let, takže dneska je mu 30. Oba dva žijeme, oběma se nám daří. Dům jsem stavil s jednou firmou, protože bych ho sám určitě celý nepostavil. Strom jsem zasadil, syna jsem splodil. Teď už můžu jenom chodit a říkat, že budu dělat všechno navíc, protože mám splněno. Naše politická scéna za ta léta hrozně zhrubla. Já jsem si v době, kdy jsem zažil republikány a jejich předsedu Sládka, tak jsem si myslel, že už nezažiju nic horšího a že mě už nic nepřekvapí. Bohužel jsem se mýlil. Řekl bych tomu rátůvský systém jednání a mrzí mě, že mnoho občanů je jakoby strašně trpělivých a je ochotno tolerovat dlouhodobě tuhle politiku. To je ta moje základní škola, do které jsem 9 let chodil, která mě dala základy a rád se sem vracím, protože tady je spousta lidí, který znám, když si se mnou chodí do školy, dneska tady učí. Dneska je taková doba, kdy se mluví o krizi a já to porovnám s tím, co se dělo v 30. letech. Pamatujete si, co bylo v 30. letech v dějinách? Byla taky hospodářská krize, že jo? Víte, co to jsou papírové peníze? Znáte papírové peníze? Tam neměli dostatek peněz a nebylo mnohdy za ty peníze co koupit. Tak aby měli vůbec čím platit, tak si začali vyrábět normálně z překližky peníze a ty peníze platili. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak jde škola? Posaď se. Jak jde škola? No normálně. Radši sportuješ, ale ne? Já jsem vždycky rád sportoval, ale kolena už to tak nedovolují. Já si myslím, že jsme byli dobrý žáci, už protože já teďka sedím tady, kde jsem si teda nemyslel, že budu sedět, a pan Severa sedí dokonce ještě úplně někde jinde. A kdo měl větší úspěch u holek? To je otázka, co? Pavle, to jsme si tenkrát tak jak nějak... Jak se tohle dá změřit? No každopádně, oba jsme šťastně ženatí, takže já myslím, že oba jsme byli úspěšní a spokojení. A dneska sem chodí dcera, která maže tabuli zrovna. Vidíte, jak je pracovitá? To je po mně určitě. Ještě mě ukáž, kde sedíš. Tadyhle. Tady byly úplně jiné lavice. A úplně to vypadalo jinak. Lavice byly dřevěné. No. A taky jsme neměli propisky. Měli jsme jenom pera na ingoust. A dělali jsme kaňky. Jak se vám tu sedí, hele? Dobrý. Jaký je taťka? Dobrý a hodnej.